Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska se nacházíme opět na stránce bloodykcase.com. Vpravo nahoře máme dneska balans 736 euro a budu moc rád ještě před začátkem videa, když použijete můj promokód na téhle stránce o nás. Budu moc rád, velice mě tím podpoříte. Dostanete 5 casek zdarma a k tomu $0,70 na stránku zdarma. Já bych to dneska vůbec jakoby nešetřil, dáme tady rovnou 4 bedny za 50 euro. CSGO Easter Case, jako Bayonet Gamma Doppler bych se vůbec nezlobil. Co tu máme? Living Color, Legion of Anubis, no tak to vypadá na Disprofit, 35 euro, OK. Necháme si skiny, dáme tomu ještě jednu šanci. Dáme si pak nějaké upgradey a tak. M9 skoro. Škoda. 40 euro. Zase Disprofit. 10 Eček. Tak co, už nám padne profitík. 12, 45. Ajajaj, dobré, dám tomu poslední pokus. Poslední pokus, lidičky. Tak co? Asimov, Living Color. Furt stejné skiny, 42 Eček. OK. Podíval bych se na nějaké další bedny. Egg Hunter's Case, dáme 3x za 60. Flip Knife Blue Steel, 0,03, OK. Jako šance na nože tady jsou, Ultraviolet by nemusel být špatný, 31 za 49. Dáme tomu ještě šanci. Gloves Pau. Jako chtěl bych vidět nějaký pěkný skin. Neon Rider to není good. Ale OK. Mac 10 Gold Brick, 90 euro, 30 euro profit. Což nám vrátilo celkem dost. Zkusil bych nějaký battle vytvořit. Dáme battle třeba za 200 euro. Dáme tady 3 Benny. Dáme 3x3 public. Jdem na to. To tady. Pojďme se modlit. První bedna. Škoda, že to neprojelo na ten flip knife, ale i tak vedeme. Máme 64 znova. OK. Dobrý začátek, hodně dobrý začátek. Teď nás nesmí outpulnout, redline. Ale máme to, vyhráli jsme 456 euro. Takže všechny skiny, co jsme dostali, prodáme. Jsme na 761 euro, což už jsme ve velkém profitu celkem, než jsme začínali. Dal bych battle klidně ještě jednou. OK, 3 lidi, public. Pojďme na to znova. A battle začíná. Snad vyhrajem. První půl Stalker za 61 mu padl Redline za 106, OK. Stalker za 61 znova, Wildfire tam padl. Teď potřebujeme dobrý půl Redline, to není dobré, mu padl zase Vipo Redline. OK. Já bych dal znova. Tak pojďme, první bedna, potřebujeme dobrý půl. Bullet Rain za 66 mu padla Scoutka, Bloodshot, OK, je ve vedení zase. Traitor za 17, to bolí. Potřebujeme dobrý půl tady. Pojď, OK. Ne. O kolik? O 60 centů vyhrál. Škoda. Co bych si otevřít nějakou drahší case, takzvaně. Za 100 pade, dejme ji tam. Jako Kukri Knife Fate bych se vůbec nesloubil za 800 euro. Nové, ne, Broken Fang 110, OK, necháme si to. Dal bych Sniper Battle. Minulé videjko nám to vyšlo celkem. Takže to jdeme zkusit. Great game. Snad to někdo připojí. Za Killčo to by mohl někdo připojit, či? No nic, nikdo to nepřipojil, takže vypadá to, že zůstaneme na normálních casekách. Diamond za 169, zkusíme si jednu. Když si padne Dragon Lore, tak by to bylo hodně v pořádku. Prince Stream to nebude dobré, 62. Ajajajajaj, Easter caseku, dám tomu šanci, zase 4 zapade. Tak co, padne už profit?
Aj, 35. Mrknul bych na upgrader, jestli tady z toho můžeme něco vykutit, z tady těch skinů. Máme tady 186 euro. Co takový survival knife slaughter? Co by? A máme ho tam. Survival knife slaughter. Když už máme ten survival knife slaughter, tak proč ne blue steel, že? Přesně tak. To nám taky vyšlo. Dáme tady poslední, tady ty low budgety. Dáme si tady Fire Elemental za 90, co vyjde to. A vyšlo nám to. Takže bych zkusil nějaký all-in upgrade. Karambit lore. Pojďme na to. 3, 2, 1, teď. Je to tam lidi, je to tam, Karambit lore. OK, zbylo nám tady nějakých 11 euro. Karambit lore si určitě necháme. Otevřeme si tady poslední, tady tyhle dvě kejsky za 10,50. Uvidíme. Rukavičky, co? Dvě dual beretky, to nevypadá dobře. Za 8, OK. Kolik nám zbylo? 9,44. Dáme ještě jednu. To nevypadá dobře, za 2. OK. Lidičky, tohle by bylo pro tohle video všechno. Děkuju moc za zhlédnutí. Jak můžete vidět, dneska jsme si tady nechali v inventáři tady ten nádherný Karambit lore za 900 euro, takže jsme dneska v nádherném profitu. Budu moc rád, když teda použijete můj kód tady vlevo nahoře, velkým napíšete o nás, budete mít link v popisku, dostanete 5 zdarma beden a 0,70 balance. Máte tady různé giveawaye, do kterých se zdarma můžete zapojit. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, nezapomeňte dát like, odběr a sdílet. A hlavně pište nějaké komentáře, děkuju moc. Zatím čus.